Slyšel jsi to o sebo, černá teda. Bylo to takový poznášející. No jo, tak to by klidně mohli snít ty plavy v pekle. Vidíš to, kulišák, už se takovou smívá. Že já mám rukavu ještě jednu eso. Protože teď nastane čas pro obr... Několik slov. Po otci Čech, po matce Rakušák, po první světové válce skoro zapomenutý génius Jara Cimrman obohatil naši kulturu i o několik oper. Bohužel se z většiny dochovala pouze libretta. Výjimkou není ani následující opera V chaloupky stínu, ze které se tedy krom libretta dochoval ještě jeden akord. Jestli můžu poprosit kytaristu o C-dur? Tenhle ten. Cimrman si totiž do libretta za poslední slovo opery, za slovo Ejchuku, načetl notové linky a tam tento akord vepsal. Naše drobná cimrmanologická skupina si ovšem myslí, že z důvodu kvality tohoto textu si můžeme dovolit uvést to i bez hudby. Já vám tedy přečtu osoby a obsazení. Soused Jíra, hlavní postava celé opery, Vojtěch Chalupa. První soused Jiří Martínek, basbariton. Druhý soused Štěpán Venke, bas. Třetí soused Filip Machek, tenor bufo. Čtvrtý soused Petr Barborka, soprán. Hej, hola, sousede! Hola! Hej, hola! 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 Hej, hola, sousede! Hej, hola! Hej, hola! Hej, hola! Zdá se, že mě někdo volá. Kdo to může být? Kdo mě tu ruší a nedá mi klid, když jdu domů snůší? Není to snad pěnkavice? Ha, ha! Ha, ha! Nebo zvonek ze zvonice? Ha, ha! Ha, ha. Raději se rozhlédnu, kolem sebe pohlédnu. Raději se rozhlédne, kolem sebe, kolem sebe, kolem sebe pohlédne. To jsem se lek a zastyděl, že jsem vás hnedle neviděl. Já se tu plahočím, žízní snad zhynu, vy si tu sedíte v chaloupky stínu. V chaloupky stínu, dobře. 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 Na. Pověz, Jíro, kde jsi byl a jak jsi tam pořídil? Byl jsem ve městě porozhlédnout se po nějaké nevěstě. Hleďme ho! Vyšel jsem hned za rozbřesku. Hleďme ho! Zvolil jsem si mezi puli stezku. Hleďme ho! Aj, kroky. Ne, to vzletěl z křivány. A zpívá, zpívá, až to v srdci hraje. Hlásej, ptáčku, hlásej, hlásej, dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Aj, dobrý den. Strávě raný kvítek vstal, jitra září políben. Aj políben. Jásej, zpívej, jásej, skřivánku, pozdrav růže červánku. Jásej, zpívej, jásej, zpívej. Jásej, jásej. Tož nevěstu jsi si hledal, povídáš. Pak nám tedy pověz, kde jí máš. Chodil jsem po náměstí, neměl jsem však žádné štěstí. Ženských tam bylo jako v úle včel. Tu, co jsem hledal, jsem však nenašel. Jaká by byla dle tvého gusta?
Malička, dlouhá, tenká či tlustá? Hledal jsem nevěstu s holou zadnicí, která by nezvedla chudobnou světnicí. Pověz, Jíro, na mou duši, proč jsi hledal ženu s nůší? Nůši mám sousedé, deku na příkrytí, abych ji nevedl s holou řití. Ženy se ti zachtělo, Jíro. K čemu? Není ti lépe samotnému? Domek by mi vysmíčila. Domek by mi vysmíčila. Domek by mi vysmíčila. Ženuška ta moje milá. Což bys to sám nesvedl? Vysmíčiti, s tím si umím poraditi. Zamésti a vynést smetí. Kdo by mi však rodil děti? Pravdu máš. On pravdu má. Pravdu máš. On pravdu má. Pravdu máš. On pravdu má. Děti, jak známo, vznikají, když se dva mají rádi. Smysl pro pořádek však nemají. Vysmíčený domek ti zase zaneřádí. Pravdu má. Já pravdu mám. Rozmysli, Síro, rozmysli. Na své štěstí dobře pomysli. Ty v domečku máš svatý klid, můžeš chodit do hospody, karty mastit, pivo pít. Rozmysli, Síro, rozmysli. Na své štěstí dobře pomysli. Ty rozmysli, Síro, rozmysli. Na své štěstí dobře pomysli. Ty v domečku máš svatý klid, můžeš chodit do hospody, karty mastit, pivo pít. Rozmyslím si, chlapci, rozmyslím. Na své štěstí dobře pomyslím. Já v domečku mám svatý klid! Budu chodit do hospody, karty mastit, pivo pít. Ej, kuku! Akord, prosím. Cedu. Teď. Bližního svého a božím darům jsme tě očistili tvé srdce. Ještě než znovu usneš, pamatuj si tohle. Od teďka už jsi pouze ne černovous, ale bělovous. Spíš teda bezvous, no, když tě teda vidím. A ty černej, proč jsi vlastně tak černej? Rasisto! Děkuji.
Martinku náš, co pak děláš? Nám teče do vodě, ty sedíš v hospodě. Na nic nedbáš, na nic nedbáš. Co je to? Co je to? Co to slyším za hlas? Věč to volá na nás. To musí něco znamenat. Musíme další rundu dát. Martinku náš, neposloucháš, padáme na hubu, drhneme palubu, na nás nedbáš, na nás nedbáš. To je mi pěkné probuzení.